Ahoj, Broňa, Skyrim, jdu zvedat kovářství. Proč jdu zvedat kovářství? No, kvůli vylepšování zbraní a zbroje. V předchozím díle jste viděli, že teď se svojí úrovní, kterou mám, mám vynikající vylepšování. Vylepšování na vynikající úrovni. Já když teďka bych přidal jeden lektvar a ty rukavice, které mám, tak bych se mohl dostat na bezchybný. Plus úroveň, kterou mám, protože mám kovářství na 51. úrovni, tak bezchybně na 57. úrovni. Jako bych to... jako bych vlastně simuloval díky těm vylepšením tím lektvarem a těma rukavicema tuhle úroveň. Na epickou potřebuju úroveň 74. To znamená, já postoupím tam, kam budu moct. Já prostě postoupím tam, kam budu moct a zbytek mě dodá potom výbava, až budu mít kompletní výbavu pro kovářství a lektvar na kovářství. Já nejsem odpočatej. Jak to, že nejsem odpočatej, když jsem spal? Možná proto, že jsem vystoupil ze hry. Po epickým je ještě legendární. Ale to je až od 91. úrovně a to si myslím, že nebudu mít. To si myslím, že tentokrát nedosáhnu. Ta tu bezchybnou určitě brát bych tu epickou. Odpočatý kámen válečníka. Takže zase to, co bude první, budou šperky a začnu zase těma nejdražšíma. Teď se kovářství 51, jeden ten smaragd udělá 52, fajn. Lepší než dělá ten do voka. Se safírem za 500, berem. S rubínem je 550, beru. Zlatý prsten jen tak bez ničeho, zlatý náhrdelník bez ničeho. Vykládaný zlatý náhrdelník. Beru. Vykládaný stříbrný náhrdelník. Beru. Stříbrný prsten s rubínem. S granátem. S ametystem. Já zase nechci všechno to stříbro teďka, no, já jsem říkal, že to vytáhnu kam budu moct, že? Já už vlastně žádný ty šutry nemám. Já to povytahuju opravdu kam to půjde. 14 ingotů. Tak já si pro jistotu udělám ještě jeden náhrdelník. Ještě jeden prsten. Pro jistotu. Ten je za 120, ten je za 75. Pěkný, takže na bezchybný už bych se dostal sám, jenom tady tím.
Hezký. Mám u sebe určitě nějaký železo. To bychom měli. A to je první várka, to bylo jen drahý, jen ty drahé věci, plus to, co jsem měl u sebe. Ještě mě čeká druhá várka. Takže ty obyč stříbra si dám sem. Prsteny se dělají po dvou. Kožený nátepníky. Se dám sem a ten zbytek dám sem. Tohle jsou pak věci, které budu zakouzlovat pomocí drobných kamenů, abych zase zvedl zakouzlení. Takže co? Vyrobeno už vlastně všechno mám a na vylepšování budu potřebovat jenom ten adulár. Takže já můžu vlastně prakticky zdělat všechno. Abych se zase nepřetížil, než tam dojdu vůbec. Kolik váží jedna ta ruda? Hmotnost jedna. Já se přetížím, to je jedno. Hmotnost 2. Předpokládám, že u sebe už nic takového. Já tady mám jedny šupiny. Ten sérají teď vyhazovat nebudu, dokud můžu. Já se sem nejspíš stejně ještě budu vracet. Takže teď železní díky plus nátepníky. Předpokládám, že furt mám kámen válečníka, furt jsem odpočatej. Jeden kožený proužek. No a budu slušně přetížený. Thank you.
65. Já jsem vlastně postoupil, tak já jako, co by ne, že jo. Teď za chvíli trénovat nebudu. A teď nátepníky. Zbytek železa si nechám pro jistotu, co tam ještě mám. Nátepníky. Ideální rozdělení zpracovat 1/3 kůže, pokud se nemýlím, a mělo by to jít zhruba přesně. Asi, snad. Třetina kůže tady z toho dělá 120... 45. Zhruba, snad se nemýlím. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. 137 minus 45, 92. Já tady počítám do mikrofonu a doufám, že se nemýlím teda. Proč 1/3? Protože se budou dělat nátepníky, na které je potřeba 1 kůži a 2 proužky. No. Nasplet jsem se. A všechno zdělám, všechno. Já suroviny ještě mám věci na kůži, ještě mám železo v zásobě. Proto sbírám, vraždím všechno, co jde. Hotovo. 69. úroveň na epickou potřebu 74, což zvládnu s vylepšením, no, s lektvarem a vším vylepšením na kování. Možná dosáhnu i na tu legendární, protože na tu legendární mě chybí nějakých možná 20, o 25%, čtvrtina ze 69 je nějakých, co já zasvím, 16, 17 plus 17... To by tak mělo, to je 80 něco. Možná dosáhnu už i na legendární. To bude rachot. Takže teď jsem přetížený. Jako blázen. Ale mám teda zvýšený. Mám teda zvýšený kování. Na maximum. Teď nepůjdu vylepšovat, protože na vylepšování samozřejmě potřebuju ten daný lektvar a tu danou výbavu. A takže z toho důvodu teď jdu udělat výbavu na alchymii a na kovářství. To jsou první dvě výbavy, které budu dělat. 900 v díkách. 900 septimu v díkách. A hodně septimu v nátepníkách. Peněz. Kost sem nepatří. Já to rovnou teďka pročistím. Kozí úsen uložit. Uložit. Jirtutě jsem za stolik viditelně nepotřeboval. Uložit rudu. A když se podíváte, koňská úseň, kravská úseň, kůže, kožešina, losí úseň, medvědí kožešina, spousta. 37 železa, to znamená, ještě toho zbylo dost.
jestli se na tu legendární jen tak nedostanu, tak se vrátím a normálně ještě dotrénuju. Protože jsem na hraně toho, abych se na ní vešel. Je zbytečný zas to neudělat. I když už budu na konci toho postupu, víc než legendární vylepšování už nejde. Ale jak říkám, byla by škoda Hajvarův deník. To zase bude nějaký quest. To není quest. Já se dívám do všeho. Byla by škoda toho nevyužít, když už jsem prostě tak blízko díky tomu, jak jsem trénoval a vylepšoval. Něco jsem potrénoval, něco jsem si vylepšil sám. A proto neustále, i když to železo technicky za to potřebuju málo, třeba teď jsem spotřeboval nějakých 5 železa, ale beru to prostě všechno, beru. Je to samý ta alchymie. Takže. Já sice budu dělat teďka částečně lektvary a částečně kouzlit, ale teď pro mě bude důležitější to kouzlení než ty lektvary. Takže proto ke kamenu mága. A já ty lektvary a kouzlení budu dělat na přeskáčku. Naštěstí u Farengara jsou ty dvě zařízení hned vedle sebe. Nebudu muset nikam cestovat. Budu to dělat na přeskáčku a rozhodně nebudu cestovat mezi kamenem jedním a druhým, to určitě ne. Takže to bylo kovářství a v příštím díle teda vytvořím alchymistickou a zbrojařskou a kovářskou výbavu. Broňa se loučí. Zatím ahoj.